Ke konci se blíží druhý den pobytu pardubických fotbalistů ve španělské Esteponě. A pokud se vám zdá, že vás trošičku ve zvuku ruší podkres šumění moře, tak se vám to nezdá. Jsem totiž na pláži a teď se pojďte podívat, proč tady jsem. Ano, to jsou pardubičtí fotbalisté, kteří se nebojí nějakých 13 stupňů Celsia a vyrazili se pod večer vykoupat. No, ale teď se pojďme podívat, co druhý den pobytu pardubické fotbalisty potkalo. Jestli si myslíte, že hráči se vyhřívají na sluníčku od rána, tak tomu tak rozhodně není. Protože celé dopoledne bylo pod mrakem, opět hodně foukalo a tak dopolední trénink, z kterého teď vidíte záběry, nebyl úplně komfortní. Po dopoledním tréninku následoval návrat na hotel. Oběd a poté jsme si vypůjčili Adama Lupače, protože jsme si řekli, že pro vás oprášíme rubriku 3 otázky pro, kterou si možná pamatujete z magazínu Libero. Hbitý záložník Adam Lupač je součástí pardubického týmu od loňského léta. A právě on je prvním hostem rubriky 3 otázky pro, kterou pro vás připravujeme ze španělské Estepony. Tak s fotbalem jsem začal asi ve 4 letech, kdy mě do Vlašimi na první trénink přivedl můj taťka. Tam jsem teda nějak fotbalově vyrůstal a asi v 7 letech mám pocit, že to bylo, tak jsem se přesunul na rok do Benešova. Teďka už se ani nespomínám, z jakého důvodu to bylo, ale byl jsem tam rok, pak jsem se na půl roku zase vrátil zpátky do Vlašimi a pak jsem své další působení navázal v Praze, když jsem šel do Bohemky. Tam jsem se vlastně dostal tak, že jeden můj kamarád, který má babičku ve vesnici, kde bydlím, tak jsem si s ním dřív chodil často kopat a nějak vznikla myšlenka, že bych mohl jít hrát s ním vlastně do Prahy. Tak jsem tam přijel na trénink a nějak už jsem tam zůstal. Tam jsem vlastně byl do nějakých mých 16 let a na začátku U17 jsem se přesunul zpátky do Benešova. Teď jsem vlastně od léta tady, nebo tady, jsem pardubák už tady od léta. Jo, na ten zápas si vzpomínám docela dobře. Myslím, že tenkrát to byla středa, nebo že to byl den v týdnu, protože já jsem byl normálně ve škole a pak jsme měli ten pohárový zápas. A já na něj vzpomínám vlastně pozitivně, protože my jsme s Benešem, myslím, v Pardubice porazili 2-1. A vím, že vlastně do čeho jsme kopli, tak to se nám podařilo, protože my jsme dali hned, z úvodu jsme dali hned branku, takže se nám pak i dejchalo. A pak jsme ke konci prvního poločasu vlastně zvýšili na 2-0. Takže jsme druhou půli vlastně už mohli hrát trochu klidnějc. A ještě to teďka si vzpomínám, že když jsem šel kolem pardubický kabiny, tak jsem slyšel ten fén, který dostávali hráči, a my jsme si ten druhý poločas už jsme se jako poctivě odbránili a vlastně vzniknul z toho ten super výsledek pro nás tenkrát, že jsme 2-1 vyhráli a šli jsme v poháru dál. Můj fotbalový vzor jako jsem nějak vyloženě nikdy neměl, ale vždycky jsem měl rád takový ty hráči, kteří měli takový strašný zápal pro hru. Jak už z Česka to byl třeba Pavel Nedvěd a nebo ze světa to byl Gennaro Gattuso, tenkrát v AC Milan. A vlastně taková fotbalová motivace nebo vzor vlastně byl můj strejda, protože vždycky v rodině říká, že to byl vynikající fotbalista, tak já bych chtěl vlastně jako sám navázat, že vlastně ta rodina těm dalším generacím bude říkat, že já jsem byl třeba dobrý fotbalista, tak to je taky takový jako vzor, dalo by se říct. A co se týče nějakých fotbalových snů nebo cílů, tak můj fotbalový sen nebo cíle takové, aby mě fotbal furt bavil, aby mi přinášel radost, jako mi to teďka přináší. To je asi pro mě to nejdůležitější a kdybych měl říct nějaký kariérní cíl nebo kariérní sen, tak je to asi reprezentovat svoji zemi, protože si myslím, že to musí být super pocit. Odpolední trénink se už na rozdíl od toho ranního odehrál za krásného slunečného počasí. A ten odpolední trénink byl hodně povídací, protože to bylo o taktice. Trenér Krejčí si často bral slovo a hráčům vysvětloval. Pak trénink skončil a došlo na to, co jsme avizovali včera. Rozhovor dvojice Čihák, Matěj Vít, jenomže oba dva si proti našemu očekávání svoje role prohodili. Okay.
Podej mi ruku, jako by, jo. Jo. Takže čau Pardubas, já vás vítám u španělského deníku a dneska jsem se tady pozval Filipa Čiaka na rozhovor. Filipe, chtěl bych se tě zeptat, jak se ti tady líbí? Jako tak, včera to bylo lepší, víc tam tady svítilo sluníčko, dneska už trošku pod mráčkem, ale řekl bych, že zatím super. Chtěl bych se to na už jsem to zapomněl, ty vole. Jo. Co dá vystřihnout, že jo? Nedá. Pojďme se na něco chtěl zeptat. Jo. Tréninky mají kvalitu? Já si myslím, že jakoby dnešní taktický trénink byl jako kvalitní a včera jsme měli velkou hru a tam si myslím, že byla kvalita hlavně od jednoho týmu, ale prostě je to nahoru dolů, no, někdy prostě jste nahoře, což byl včera ten tým, ale nakonec byl dole, protože prohrál. Takže za mě dobrý. Zítra zápas proti třetí ligovému španělskému klubu, těšíš se? Těším se moc a uvidíme prostě, jak jsme na tom, no, jak ta první liga oproti třetí španělské lize vypadá, no. Těším se na to. Super, děkuji za rozhovor, Filipe, a uvidíme se příště. Ahoj. Ahoj. Během svého pobytu se ještě hráči nepotkali ani s týmem Sparty, ani s hráči Jablonce, což jsou dva celky, které se připravují v nedaleké Marbele. Ale ve středu se Pardubáci do Marbely vydají také. V pravé poledne, tedy ve 12 hodin, je čeká utkání proti účastníkovi třetí nejvyšší španělské soutěže. Tím soupeřem bude Algeciras Club de Fútbol, španělský tým, jak jsem řekl, třetí nejvyšší soutěže. A my vás pochopitelně zítra, a to nemusíte čekat na španělský deník, budeme o výsledku utkání informovat. Tak klidný večer a za 24 hodin u dalšího dílu španělského deníku. Naschledanou.